Předposlední dubnovou neděli oslavili v Mikulově významné výročí, a to 73 let od osvobození města vojsky Rudé armády od nacistických okupantů. Pietní akce jako každý rok konal v ulici Piaristů u pomníku Rudoarmějce. Dneska jsme se potkali, protože před 73 lety byl osvobozen Mikulov. 22. dubna město bylo osvobozeno od nadvlády nacistů. Pietní vzpomínkový akt dostal v letošním roce novou podobu a o důvodech, které k tomu vedení města vedly, nám pověděla místostarostka Marie Leskovjanová. Já po dobu, co jsem ve funkci, to znamená od minulých voleb, jsem tady vždycky se potkala jenom s několika seniory a bylo mi to docela líto, protože mladí hlavně by měli vědět, co znamená válka a měli by si vážit toho, v jaké době žijí. A tak jsme dlouho přemýšleli, jak je sem přivést a pak jsme pro ně uspořádali soutěž. V letošním roce to bylo poprvé a byla jsem velmi, velmi příjemně překvapena tím, jak se k tomu postavili, jak se připravili. Měli jednotlivé prezentace, soutěž byla v kině, takže si to i promítli na velké plátno, to, co si připravili. Myslím, že to bylo zajímavé i pro ně a pro nás určitě, protože, jak říkám, byli skvělí. Slavnostní události se samozřejmě zúčastnilo vedení města společně s řadou významných hostů. Vážení účastníci boje za svobodu, vzácní hosté, představitelé města, hlavně mikulovské mládí a jak již bylo řečeno, všichni, kteří jste přišli vzdát úctu padlým hrdinům a pozdravit toto veliké výročí vašeho města. Program nedělního odpoledne byl určen právě mladé generaci. Ta nejen, že se zapojila do vědomostní a výtvarné soutěže týkající se daného historického období, ale také se aktivně podílela na samotném programu. Poprvé v historii Mikulova zde například zazněla česká hymna v podání všech pěveckých souborů zdejších škol. A to je dneska vlastně ten vážný pietní akt připomenutí těch padlých a všech zemřelých za druhé světové války nejprve byl tedy sestaven z krátkých proslovů. Zúčastnil se i generální konzul pro Jižní Moravu a Ruské federace, takže to jsme byli velmi rádi, samozřejmě vedení města. No a potom jsme všem dětem, které se účastnili toho kvízu, předali jejich ceny. Ale ty ceny, které získali tady, nebyly to hlavní. Nám se podařilo vyjednat pro ně návštěvu výcvikového střediska ve Vyškově, výcvikového střediska České armády. To bude pro ně určitě velký zážitek. Zní to jako velmi náročný program na přípravu, kdo všechno se na tom podílel. Tak já bych hlavně chtěla říct, že se k tomu významně hezky postavili všichni učitelé dějepisu, pomáhali nám sestavit kvíz, pomohli nám děti, řekla bych, nějak motivovat k tomu, aby se účastnili té soutěže, byli v porotě té soutěže, takže hlavně bych chtěla poděkovat všem učitelům a hlavně školám i ředitelům, kteří podpořili tuto myšlenku. A já doufám, že v Mikulově vznikla nová tradice a že skutečně oslavy budou takové i další roky.